Ahoj, tady Wendy. Natáčím své první video a pro vás jsem si připravila tady takový náramek. Je strašně jednoduchý. Budeme k tomu potřebovat buď stávek, 2 prsty, nejlépe asi takové tyhle 2, nebo prak. Já to budu dělat na tohle praku. Dělá se mi to strašně lehce na něm. Dále budeme potřebovat háček, S-klip nebo C-čko. Buď i 3 barvy a víc, ale doporučuji 3 barvy a míň, protože se vám to bude dělat lehčí. Můžeme začít. Takže vezmeme si první gumičku. Já si beru červenou. Dáme ji na prak, prsty nebo na stávek a dáme ji do 8. Takhle. Dále si vezmeme další gumičku. Už ji budeme dávat normálně, už ji nebudeme dávat do 8. A vezmeme si další gumičku, další barvu. Vezmeme si háček. A vezmeme si poslední gumičku. Já mám červenou, vy možná máte jinčí. A přehodíme ji přes ty 2. I z druhé strany. Vezmeme si další barvu. A vezmeme si zase tu poslední gumičku a přihodíme ji přes 2 gumičky. I z druhé strany. Vezmeme si další barvu. A přihodíme tu poslední zase přes 2 gumičky. Vezmeme si další barvu a tu poslední gumičku zase přehodíme přes ty 2. Možná už to chápete, takže ještě chvilku půjdu s váma, potom si video stopnete a budeme pokračovat. Vezmeme si další barvu a tu poslední gumičku přehodíme z obou stran. Takže vezmeme si další gumičku a zase tu poslední gumičku přehodíme přes obě strany. Takže půjdu s váma naposled a potom si video stopnete. Takže vezmeme si tu poslední gumičku a přehodíme přes obě strany. Takže já teď půjdu s váma, jsem šla s váma naposled. Vy si video stopnete a potom budete pokračovat. Takže stopněte si video a potom se zase zapněte a budeme spolu pokračovat. Tak. Tady máte ten náramek. Vezmeme si háček. A tu první gumičku, už tam máte jen 2 gumičky, už tam nemáte 3. A tu první gumičku přihodíme a vytáhneme. Tak, máte tu jen 1 gumičku. Jako ze začátku, jak jste se dávali do 8. Dáme si to na háček. Teď to dáme na prst. Vezmeme S-klip a dáme si to na S-klip. Z druhé strany to uděláme to samé. Dáme si to na S-klip. Tak. A máte určitě nádherný náramek, který se vám určitě povedou. Je to strašně lehké, takže věřím, že každému se to povede. Takže natočím další video. Takže se dívejte, jestli se vám líbilo video, takže odebírejte a říkejte to dál svým kamarádům. Takže v dalším videu. Ahoj!